Čau lidi, to je Lekr ze Suby a v dnešním díle si ukážeme několik způsobů, jak krýt Ačkový side na Mirage.cz. Způsobů, jak krýt Ačkový side, je hodně. První způsob, který vám ukážu, je Early Control Rampy. Je to takový agresivní způsob a využíval bych ho hlavně, když máte dobrou ekonomiku v týmu a máte full utility nakoupený. Jde o to, že hodíte následující kombo. Hodíte Molotov a hodíte Flash a jdete pikovat spoza Molotovu. Tohle kombo udělá jednu jednoduchou věc, a to takovou, že vy jdete early píknout rampu a ten molotov zapříčiní, že vás zde obtížně vidět. Tohle víceméně nevidím ani toho counter teroristu, kdyby mě pushoval. Je to strašně silná věc, jelikož molotovy v téhle hře jsou docela broken, tudíž vám to dost dobře pomůže. A ten flash, co ještě hodíte, přidáte k tomu, aby 100% nikdo neviděl. Ten flash si natrénujte většinou, aby dopadal nějak takhle dole, abyste mohli bezpečně píkovat a vůbec vás neflashnou. Jakmile tohle kombo uděláte, tak máte celý kontrol rampy a můžete si hrát například takhle, že jenom spotujete čistě na info, jakmile uvidíte nějakého teroristu, dáte pod sebe smoke a hrajete kolem smoku. V tomhle případě už nekryjete A-house a musíte nahlásit svýmu teammateovi, že můžou jít A-housem a ať to někdo přebere. A hrajete si kolem smoku. A poté se můžete v late roundu přesunout na nějakou dobrou off-angle pozici. Další způsob, jak využít tenhle push, je, že vlastně hodíte si stejný combo utility, hodíte si nová flash, můžete to kombinovat i s dvoumi flashmi, že hodíte jeden flash, za chvilku hodíte druhý flash a pikujete, a hodíte si tento smoke. A dáte si na close k tomu smoku a vlastně vytváří se vám tu takový dobrý bug smoke, s kterým uvidíte vlastně teroristy, který by se připravovali na smoke, a teroristi vás víceméně ani nevidí, je obtížný vás jako kdyby vidět a je to strašně silný off angle a dobrý proto získat nějaký early killy a přesunout se do siteu. Druhý způsob na krytí Ačka je takový trošičku pasivnější způsob, že už od začátku víte, že enemy rádi pushují rampu, tak si na ně prostě počkáte s nějakým zvýhodněným off angle a dáte si easy kill. Co je to vlastně off angle? Off angle je taková pozice, kterou terorista opravdu nečeká, že tam budete. Je to pozice, když někdo bude vybíhat rampu, tak většinou se bude hnedka koukat na ticket a vy budete někde jinde, kde dáte easy kill, kde vás totálně nebude čekat. A tohle kolo by probíhalo následovně, že prostě znovu hodíte molotov a držíte si gunu v ruce, jestli náhodou někdo nevypušuje přes molotov. Jakmile molotov bude končit, můžete si dosmoukovat rampu a přesunout se na nějaký off angle. Jeden dobrý off angle je například tento, takzvaně na Getrighta, tady hrával dost často Getright, nebo za Fireboxem, a nebo tady na tomhle boxu. Když se přesunu na pov od téček, tak vlastně někdo vyleze smoke a čeká ho enemy tady, kdyby náhodou se ještě dostal semka, tak ho čeká, tak by ho čekal i tady. Jsou to takový off angle, že vlastně vy vyjdete rampu, koukáte se a najednou vás odsud někdo překvapí, odsud vás někdo překvapí a nebo vás odsud někdo překvapí. Jsou to strašně silné pozice, které můžete v early roundu využívat, kde dáte jeden kill, schováte se a dostane váš tým takové cenné info, že můžete s tím dále pracovat. Třetí způsob krytí Ačka je čistě pasivní a využívá se hlavně, kdy nemáte utility nebo prostě nemáte den, nevěříte si a nebo hlavně děláte agresi na druhé straně mapy, tudíž potřebujete hrát jeden side na retake. Ačko je dost dobrý site, který jde lehce retakeovat, tudíž Ačko se hraje hodně času na retake. A spočívá to v tom, že hodíte utility zase do rampy, pokud nějaké máte, a skáčete za ticketem. Provadíte takovýhle jump za ticketem, okoukáte si občas A-house a vlastně tímhle jumpem spotujete A-rampu. Když tam někoho uvidíte, instantně to zakulujete svýmu týmu, který vám musí hnedka přijít na pomoc. Vy můžete případně ještě zdržet nějakým flashem nebo podobně. A nepíkujete. Spotli jste ho, už dál neskáčete, koukáte si víceméně třeba A-house a musíte dávat info teammateům, že byl jeden v rampě a že může projít do siteu, může projít pod schody a podobně. Hrajete to opravdu čistě na retake, tudíž je pouštíte do siteu a pak společně s týmem ten site retakenete.